Ahoj děti, strana 21 je zakončena pátým cvičením. Má krátké zadání, počítej. Budeme počítat příklady, se kterými jsme se seznámili na téhleté stránce, ale pozor, je zde i sčítání a očítání. Tak to bychom si mohli procvičit třeba v tomhle interaktivním cvičení. Takže máte zde příklad 26 minus 6. Jaká barva nebo jaký výsledek?

10 a ještě jeden příklad. 20 plus 9. Aha, 29. Tak stačilo jako příprava na rozpočítání. Výborně. Takže nyní si přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak hotovo. Nyní jste nemuseli už nic vymalovávat, takže kontrolujeme výsledky. Jenom budu říkat, jenom výsledky. Tak, dívejte se do svého sešitu. 25, 32, 18. To je první sloupeček. Druhý. 30, 20, 10. Třetí sloupeček. 38, 36, 21. Čtvrtý sloupeček. 20, 30, 20. A poslední sloupeček. 31, 20, 16. Máte? Výborně. Tak já si myslím, že jste zvládli úplně fantasticky tuhletu stránku.